Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 556. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak, co pak to tady máme? Proseč Nové Hrady, okres Ústí nad Orlicí. No vidíme, my jsme hned takhle u pěkné nápovědy. 357. Směrem na Proseč. Ústí nad Orlicí máme tady 358. 300. Zkusit najít tu Proseč, že jo, to bude možná tady je. 357. Nevíme teda, jak daleko. Ale v Boru nebudeme asi. Možná tady. To docela i odpovídá, protože my jsme tady na řece, nebo na potoce, který tady protéká. Co je tohle? Chata Polanka, nabíjecí stanice. To by mohla být chata Polanka. Takže dokonce mám pocit, že jsem tady snad už i někdy byl v klasickém Kde to sakra, že jsem sem dojel a tohle mi pomohlo nakonec zorientovat se a určit pozici po nějakým dost dlouhým toulání, co si tak pamatuju matně. Černá Hora. To nepřečtu tady nic. Dobře, tak Černá Hora, řekněme, že se můžeme pohybovat někde plus minus severně od Brna. Boskovice a Chrudichromy. Tak jo, Boskovice 8 kilometrů. Chrudichromy 7, Lisice bych našel. Moment, já musím najít ještě jednou ty Boskovice, protože se mi ztratily. Tady jsou. Chrudichromy jsou stejným směrem jako Boskovice. Ještě bych našel Lisice. Nebo Černovice. Lisice jsou tady. Že možná Krhov? Je tady zastávka, což odpovídá. Cesta tady pokračuje. Je to tam? Krhov, okres Blansko. Tak, to se povedlo, pojďme dál. Cedule, dobrý. Kolín, Červené Pečky, nevíme teda jak daleko, což může být problém. Kolín 6. Škoda, že u těch Peček není kilometráž. Ale Kolín máme tady. Červené Pečky jsou tady. Teoreticky... rovně do Kolína, do Peček odbočuju. To by mohly být Libenice. Ale to tady tak nevypadá, co? No! Počkej, není tady ta Grunta? Menhir v Libenicích, tady tudy je Grunta, že jo? Jo. No, tak jsem sem jednou přijel. Kde to sakra? Klasickým. A není to tak dávno, tak týden, 14 dní maximálně. Dobrý, tak to se relativně povedlo. Libošovice. Koukám, že tahle hra
má skoro lepší objevování nebo lepší startovní pozice než některé mapy třeba na GeoGuessru, které jsou na určování pozic třeba v režimu No Move. Tím vůbec nenarážím teďka na mapu Česká republika, vesnice a města od Lukáše, kterou jsem hrál včera vůbec. Mimochodem zdravím Lukáše. Tam jsem měl jenom smůlu. A nebo tak byla taky moje nepozornost. Český ráj. Turnov. 18 kilometrů, to je dost. Neplé si Turnov a Trutnov. Takže Turnov máme tady. Mladějov. Ježiš, tady toho je. A nevidím Mladějov, to je ten problém. Už jsem mi zapomněl, jak se jmenuje ta obec, ve které jsme. Hrubá skál Mladějov, Sobotka 2 kilometry, 3 kilometry, hele. Sobotka je tady. Mladějov. Byly to Malechovice, nebo Libošovice? Já už si to nepamatuju, jak se ta obec jmenovala. No, kostel tady je. Hele, tahle ta charita Domov pokojného stáří, tady jsem už přece ale taky byl, ne? Oblastní charita Domov pokojného stáří? No neplete se mi to, že jo? Vy, kteří sledujete moje hraní v Kde to sakra, tak tady už jsem byl taky. Libošovice, okres Jičín. To jsou takové střípky, tenhle ten dům si pamatuju. Chtěl jsem říct, že to vypadá skoro jako na Vysočině, ale už to odvolávám, protože takhle to na Vysočině úplně, doufám teda, nevypadá. Co to tam bylo? Tam bylo taky dej přednost, ne? Třebícinka. Červené poříčí. Statek Česká Lípa. Myslovice. No tak to už by se možná dalo lokalizovat. Červené poříčí u České Lípy. Česká Lípa je tady. Červené poříčí. Zatím teda nevidím nic. Ale to může být zase jenom tím, že jsem slepej, jo? To vůbec neberte v potaz. Myslovice. To bude nějaká obecní část. Mě spíš zajímají ty to červené poříčí. Asi nemá smysl to hledat, protože to nenajdu. A jenom plýtvám časem. Tak se vydáme dál. A tahle silnice vypadá pěkně. Proto mě to táhlo spíš na ty první třídy. Zdálo se mi to, že by to tam mohlo být, ale evidentně... Mountfield, no. Kde je ten Mountfield? V Český Lípě, že jo? Tak co, není tady číslo? Není.
z druhé strany. Hele, a přejíždíme železnici. Železnice u České Lípy, kolik jich tam tak může být? Silnice 27, je to první třída. Takže... Co? Moment. 27. To je tady? Nevím, co se stalo. Červené Poříčí, že jo? Nebo na pážu je? Ne. No tak jsem blbej. Ona pokračuje ještě tady dolů. Aha. Pořád nic. Ještě jednou. Červené Poříčí tady. Co tam dělala ta Česká Lípa? Moment, já se ještě jednou podívám, že mě fakt neklamal zrak, že tam byla reklama na Českou Lípu. Tady ten Mountfield. To neřeším. Tohle. Statek Česká Lípa. Aha. Už mi to došlo. Já jsem si myslel, že oni inzerují statek v České Lípě a v její obecní části Myslovice. Ale teď, jak to tak vidím, tak oni inzerují statek pojmenovaný Česká Lípa, který se nachází v obci Myslovice. Jsou tady někde blízko Myslovice? Nevidím je. No, to je jedno. Každopádně... A to dneska zapálím. To nemá cenu. Já jsem to tam zakliknul na tu železniční tráť. A pak jsem si poodjel sem, abych se podíval na ten transparent a už jsem si neuvědomil, že jsem to nechal zapíchnuté tam. Že jo? No jasně. Píchnul jsem si to hezky na železniční tráť a jel jsem se podívat na billboard. No, myslím si, že lepší zakončení téhle hry jsem si přát nemohl, protože na konci to byl jeden velký fail. Ale tak co? To k tomu patří a já si myslím, že diváci mají často ty faily raději než bezproblémové hry. Tak tady jste si to užili plnými doušky. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit i k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.